Bože, tvůj hlas se už od počátku ozýval vnitru člověka a zval ho k životu ve společenství s tebou. Sděloval mu věci nevyslovitelné a povzbuzoval ho k úsilí o vlastní spásu. Ty jsi přikázal svému služebníku Mojžíšovi, aby svolával zhromáždění lidu troubením na stříbrné trubky. A v tvé církvi svolává k bohoslužbě hlas zvonu tvůj lid nového zákona. Sešli na nás všechny své požehnání a dej, ať hlas těchto zvonů se dotkne lidských srdcí a rozezní je, ať mají účast na radostech a žalostech svých bratří a sester a spěchají do chrámu, aby se tam setkali s tebou, naslouchali tvému slovu a předkládali ti své prosby. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen.